stránce klikněte na zelené tlačítko Download. Program se stáhne do vašeho počítače. Ve vašem prohlížeči se může postup stahování mírně lišit. Samotný program potom nainstalujete přesně tak, jak vidíte na obrazovce. Stačí vám 2 kliknutí na zelené tlačítko. Tady už vidíte nainstalovaný program. Červeným kolečkem začnete nahrávat a modrým čtverečkem nahrávání ukončíte. Nejprve je potřeba provést 2 nastavení. Tady vidíme první, to zapne nahrávání zvuku. Druhým nastavením si zvolíme, že to, co se nahrává, je okno, konkrétně jeho výseč, kterou si při nahrávání nastavíme. Takže proto, abychom nahrávali, zmáčkneme červené kolečko, zvolíme výseč, která se bude nahrávat, zvolte prosím výseč v prohlížeči takovou, aby byla vidět celá webová stránka a potom se bude nahrávat jakýkoliv pohyb na vaší stránce, včetně toho, co říkáte. Modrým čtverečkem zastavíme nahrávání a soubor uložíme. Uložte ho prosím pod svým jménem a připojte datum testu.